Dneska vám chci ukázat jeden zajímavý projekt, který má za sebou ještě hezčí příběh, takže dneska vás vezmu do chráněné dílny Anpora v Krpoli. Tak já moc děkuji za pozvání do vaší chráněné dílny Anpora. Řekněte, jak ta myšlenka vůbec vznikla. Myšlenka vznikla, že my máme projekt v Indii, stavíme školu a potřebovali jsme nějaký zdroje finanční na provoz spolku PONC 21. A kolik vlastně zaměstnanců tady ta chráněná dílna má a s jakými potížemi oni se potýkají? V současné době v Anpora má 39 zaměstnanců, z toho 35 je invalidních a převážně psychický a částečně fyzický. Tak to byla chráněná dílna v Krpoli a já jdu dál.